slabou a kolečkem, hned v první zatáčce, ale Slava se tam dostává, podrží to, mezi tím nám Válek zajíždí do jokeru. Opět divize, kde neznám, bohužel ani jednoho z kluků, takže si ty jména projedeme vícekrát, aby jsme si to nejen já, ale i vy zapamatovali, protože opakování matka moudrosti, to všichni dobře víme a známe. Takže pořadí po prvním kole. Roman Slaba, Petr Kolečko, Milan Kmotras, Jan Kovan a již čouknutý Martin Válek. Tam hodně zběsilej nálet do té dvojky, ježiš, to je krásný. Bože, to bylo nádherný od Petra Kolečka. To už jsem dlouho neviděl, naposledy jsem to tady viděl od Maxe Puchera, loni na Zóně Evropy. Takovýhle průjezd nálet do dvojky. Klobouček dolů před Petrem Kolečkem. A do té střelnice tam zase letí trošičku bokem, asi ho to baví, umí to, takže ne, proč ne? Slaba, Kolečko, tak tohle bylo hodně ostrý. Dost se mi líbí jízda Petra Kolečka, že se omlouvám, že se soustředím na něj. Máme tady mezi tím souboj o tu třetí pozici, Kolečko do jokeru, souboj o třetí pozici, kde je Kolman a Kmotras, oba dva do jokeru. No tak to bylo zajímavý. Takže Kmotras se nám propadl za Honzu Kolmana. Mezitím Petr Kolečko v tom souboji o první místo za do jokeru. Takže teď pořadí následující. Slaba ještě v jokeru nebyl. Druhý místo Petr Kolečko, můj favorit v IT rozjížce, už v jokeru byl. Třetí tam máme Honzu Kolmana, už v jokeru byl. Na čtvrtém místě Milan Kmotras, taky joker za sebou, no a poslední Martin Válek. A teď opět budeme čekat, co se stane po výjezdu z jokeru, až do něho zajede na prvním místě jedoucí Roman Slaba, který právě teď odbočuje, blinker doleva, šup ho doprava. No, to bude ho kousek, to bude větší. No, nebylo. Roman Slava úplně v klidu zpátky na první místo a mezi tím jsme tam měli další líbačku na střelnici se svodidlama tentokrát od Kmotrase, který měl asi choutky tam ochutnat, jaký jsou ty svodidla. Ta střelnice je prostě sedlčanská střelnice. Víc asi nejde popsat ta zatáčka. No a my se blížíme pod čekovnicovou vlajku. Roman Slava to udržel skvěle čistou jízdou, ale myslím si, že za to, co tady předvedl Petr Kolečko, si zaslouží opět, vás poprosím, ruce nahoru a zatleskáme další rozjížce. Šli tam nějakou sínáte na té tribuně. Jste tam? Tak teď nám sem přišli hasiči. Jako by stopu si snaží zdržet, když je zdržet. Ale teď zvoníme tady Michalovi, že jo? Jdeme na to. Odstartovala nám další rozjížka. 76. Lukáš Krotil. 24. Michal Čermák. Před Ferrýho tam teďkom zkoušel na vnitřek se 31. Honza Sirotek. Na čtvrtém místě tam za nima kouká na to Josef Klapal. No a do jokeru nám mezi tím zamířil. Teď nevím, kdo mi tam chybí. Komu jsem ještě nepřečet. Tak si to dáme až pojedu kolem startu. Každopádně na prvním místě Lukáš Krotil, to poznám. Na druhém místě se Škodovkou
se 102, co? Michal Červák. A pak se potřebuju podívat na čísla. Lukáš Krotil. Michal Červák. Jan Sirotek. A tady máme dva sirotky, takže na poslední místě jde Petr Sirotek. A Jan Sirotek se 31 je ten zelený favorit. Se 64 nám do Joe Cruzel Josef Kapal. No a Honza Sirotek tam zkouší zprava, zleva, ze zadu, ze předu, z boku, ze zhora, ze spoda, všude to zkouší. Zatím ještě recept na Michala Čermáka nenašel, ale teď zvenku v pětce, tam je to hluboký. No a co teď na střelnici? Ne, jde do toho? Nejde. Nejde, zaklap a zkusí to v dalším kole. Na prvním místě Krotil, kterým už to auto funguje tak, jak má, to už je slyšet. Míša Červák na druhém místě, on zase do teď třetí. Josef Kapal na čtvrtém a se třicítkou Petr Sirotek. A Honza Sirotek v tom souboji už nechtěl být díl, zamířil do Joe Cru a teď tam bude souboj s tou 64 s Pepou Kapalem, protože ten už Joe Cru má dávno za sebou, ten tam zahne v tom prvním kole. A je tam. A je tam a vypadá to, že i na toho Míšu Červáka by mu to dát mohlo. Luky Krotil na prvním, máme poslední kolečko. Na druhém místě Michal Červák. Teď musí do Joe Cru a jsou tam za ním tady ty dva střelci. Jeden z nich je Sirotek, druhý z nich je Kapal. Přesně v pořadí Kapal Sirotek, teď je to jedno, teď jedou vedle sebe a co se? Teď ale tady ten souboj nahrává Michalovi Čermákovi. Ježišmarja, to je souboj. A ještě furt to drží vedle sebe a nakonec byl v té dvojce na vnějšku Sirotek, takže tam je a teď se tam opět přimotá Michal Čermák a teď už se nám takhle seřadí. Já zase nebudu nic zakřekávat, takže Krotil, Kapal, Sirotek, Čermák, Sirotek. Lukáš Krotil na prvním místě opět. Na druhém místě Josef Kapal. Skvělý startý škodovky, úplně jaká zavodová, to hodně pítám to. A my tam to tam zavírá, tam bude zavřený kolečko, tam bude zavřený. Zavřený, pardon, je to člověk, je to kolečko. Je to Petr Kolečko, který nám teď jede do Joe Cru. Trošku tam zavřeli, trošku tam úplně. Nebyla skvělá situace pro něj, tak hned zamířil do Joe Cru. No a první nám momentálně první pozici okupuje Michal Červák, na druhém místě Roman Slava, no a třetí tam je Honza Kolman s tím, že Roman Slava tam má nějaký technický problém na výjezdu z trojky. To je Smolík, no a kdo na tom nejvíc vydělal, to bude. Teďko může dorážet, je v podstatě nalepený na startovní číslo 6, což je Honza Kolman. Jenže ten ještě nebyl v Joe Cru. No a Petr to tam zkouší lišácky na vnitřek a vypadá to, že ten souboj se nám převere i do zatáčky číslo 3, kde ale se nemůže předjíždět, je tam bohutá žlutá, protože tam stojí na výjezdu Roman Slaba, takže tam musel Petr Kolečko ten souboj vypustit, ale pořád jsou chlapci vedle sebe a do ty pětky pojedou bok po boku. A on se tam normálně vyvez už dřív, už v tom nájezdu se Honza Kolman dostal do hlubokýho
a už to nejelo do kopce, takže tam takže zase všichni oči na výjezd Joker, protože tam se teďkon uděje něco velkýho. A já vím, že to říkám vždycky, ale ono to jednou vyjde a vy mi pak dáte za pravdu, že ty jsi měl pravdu. A zase to není ono, takže si musím na to ještě počkat. Protože Peťa kolečko, vidíte to. Věřím, že po dojezdu tady ty rozjížďky nám ukážete, že jste tady s námi, že nejsme tady někde v divadle, kde se drží ticho, ale naopak jsme na závodě, kde se může zvát, jak se chce, takže já vás poprosím, trošku nudně opět na prvním místě, ale o to druhý místo tam bude pěkný souboj. Nakonec se do Jokeru nikdo neodhodlal, tam trošku ukazoval náznak do Jokeru Martin Pálek, nakonec se tam neposlal, takže pořadí z výjezdu do dvoj... že bereme to výjezd z trojky. Krotil, Kapal, Sirotek, Motras, Válek. Takže jestli si to správně pamatuju. Lukáš Kotil, opět si tam drží ten vnitřek, uvidíme, jak moc vyveze ostatní závodníky. Byl hodnej, drží si prostě Apex, má na to právo. Jako první na Mečovku zajíždí si 64 Kapal a za ním se 6 se tam vydal také Honza Kolman. No a zbytek závodníků nám zůstal na normální trati, dáváme trošku kontakt slabý. Se 31, to je Honza Sirotek. Takže máme dva poslední jezdci, ty už Jokeru byli. A zbytek startovního pole před nimi do toho Jokeru ještě zajet musí. Tentokrát je ta vedoucí trojice hodně namačkaná na sobě, dokonce jsou tam čtveřice. Jedou poprvé.